Ještě před začátkem videa bych vám chtěl říct, že momentálně mám na tomto kanále aktivní členství na YouTube. V tomto členství si můžeš předplatit na měsíc luxusní emotikony nebo ikonku za tvým jménem, anebo taky dokonce to, že si tě přidám do Robloxu na měsíc. A v tom nejvyšším týru si dokonce můžeš zaplatit celý můj podepsaný merch. Členství není povinný, jenom to tady říkám, pokud by si měl o jednu z těch věcí zájem, tak abys o to věděl. Nicméně budu moc rád, když si jednu z těch věcí předplatíš, ale teď už si užij. Já taky budu moc rád, když mi dáš follow na Instagram a odběr na ten kanál se zvonečkem. Díky moc. Čus, já jsem Šuvrejka a dneska to je Šuvrejko z Robloxu Smaky. Čus. Dneska tady máme další díl z Tower Defense Simulatoru, kde momentálně teda máme díl Smaky, protože vím, že Samidar mi psal, aby jsem to natočil Smaky, tak jsem si říkal, hej, jak jako nejde špatný nápad, proč to sakra netočit, že jo? My oba dva Smaky máme rádi hrozně ten styl her na mobil teda. Byť Maky, ty to hraješ furt. To je na tom závislá furt, jako permanentně. Dlouho teď už jsi zahrála, ale vím, že je. Nicméně, pro Maky je to v podstatě novinka, takže pro Maky to bude spíš takový, jako že by jí budeme učit. A v podstatě koukám, že před náma máme nějakou zimní a můžeme se do toho připojit, budeme aspoň tam čtyři, takže aspoň bychom mohli nějakou delší dobu třeba přežít. I když, počkej, dej leave, budeme s Kajkou. Dobře. Když teda ta Kajka, jo dobrý, tady si teda snad půjde, tak půjdeme, do jaký mapy půjdeme, Maky, vyber si jednu mapu. Já nevím, je to jedno, tak lidem... V podstatě, co chcem, Sky Island, Harbor, hej, to nevypadá špatně mapa tady ta. A nebude to těžký? I když, oni tam jdou taky, už to je plný, tak nic. Tak nějakou jinou ještě vyberem, tak tady Sky Island, to by mohlo být fajn. Tak, se na mapu půjde taky. No, takže se to vrnout, lidi, toto je v podstatě třetí díl, který už já natáčím, takže pokud se vám bude videjko líbit, tak nezapomeňte hodit like. Jestli chcete další díl z týhletý minihry, tak nezapomeňte zase hodit like, jak říkám, boha, už taky jsem jako dement. Když tady bude 800 lajků, tak bude další díl z týhletý minihry. No a počkáme ještě 6 sekund, nás to teda portne dolů a jdeme teda konečně se vrhnout na tohle ten Tower Defense Battle. A, mám nějakýho cápka, který má level 25, ten by to mohl umět hrát, Maky. Tak dobrý, ten nás zachrání. Akár, bylo se občas stává, že třeba oni takhle sem vlezou, a no. Pak když prohráváme, tak to lívne. No. Prostě demen, většinou tak bývá. Tak, doufejme, že to nelívne a bude to snad v pohodě. Teďka už tam nebude. Myslíš? Nevím, tak hádám. Snad ne. Dobrý, tak jsme tady. Máme takhle... Spíš tady není Kajka. Chudák. Třeba se ještě připojí. A odkaď choděj? Tadyhle tu mapu jsem ještě nehrál. Takže vůbec teda teďko celkem nevím. Teďko koukám, že je difficulty. Dej easy mode, to rychle nahoře jedničku dej. Tu první, to první. Jo. Dobře. Díky. Ať to máme co nejvíc easy, jo lidi. Jo. Prostě, berem to takhle. Tak, a oni půjdou odsuď. Fakt? Jo. Takže už tam můžeš dávat jednotky. V podstatě vezmeš si dole, jak máš jasný. Jednotku. Aha. Nejdřív Maky ze začátku spíš, to dávej. Já to dávám už sem, ticho. Dobře, tak to tam dávej. Remove, můžu to dát escape. Proč jsou tak debilně daný? Nedají se otáčet? Jo, oni se otáčí sami. Oni se otáčí sami, no. Jo, dobře. V podstatě Maky má zatím jenom tady tu za počáteční jednotku toho pistolníka, a jinak ty ho můžeš i upgradeovat. Jo, už to vidím, když za stovku. Když tady klikneš, tak můžeš jakoby... Za stovku. Jo, vždycky za stovku. A za 62 ho můžu prodat. Jo. A já nemám teďko prachy na dalšího furt, to je docela taký naprd. Jsem si ho vylepšila. Já ho taky vylepším. Tady ty první dva, já mám ty první dva, co jsou vepředu. Aha. Takže aspoň vylepšíme. A další už potřebuju 200, to už je hodně. Jako zatím na začátek v pohodě. Prej, kdo to vě hrát? Kajko! Uč se! No, zatím v pohodě, já se teďko vydělávám na dalšího. Jo. Já jsem si ho vylepšila znova, už má brýle. Už má brýle, jo. Už má brýle. A můžeš si dát ještě dalšího? Jo. Mně stačí tenhle ten druhej, co tady mám. Dobře. No, za chviličku bude potřeba jako jich tady mít hodně, no. Třeba ne. Máme tady toho dobrýho, jo? Dobře. Co nepodceňuj. Dobře, nebudem ho podceňovat, i když tohoto už jsou teda pomalí cápci. No, vidíš. Takže v pohodě, tady, no hele, dostaneme ho? Nice, máme ho. Už mám 662. Tolik? Jo. Boha, já vím, že jsi se minule kupoval farmy, jakože si můžeš dát farmu. Takže já ji tady asi někam hodím, aby mi to vydělávalo peníze.
protože je to dobrá taková farmička, víte, prostě, aby vám to vydělávalo. Pak vím, že by to vydělávalo hrozný prachy, že by to potom lívli všichni, tak by bylo pěkně na prd. Takže jo, mám tady farmu, Maki, hele. Mám tady svoji farmu. S vajíčkama, nebo... Vidím, co je ta farma? To ti vydělává prachy. Je tak. Každý kolo ti dá bonusový peníze. A ty jste, ale hodně, co jsem tak viděla předtím, teďka už teda nemůžu kupovat, ale... No, to si musíš koupit v shopu potom jakoby v tom menu, v tom lobby, no. Takže asi tak, hele, teď dám tohohle cápka. A je zatím v cyklu. Já furt nemám peníze, ne, na něj. Já už mám 1048. Tak si kup nějaký další. Ale já nemůžu. Nějaký další ty soldiery. Já tady nemám shop. No ne, myslím, že jako i to normální můžeš dát víckrát. Ale na co, když ještě nikam nejdou? No dobře, a tak mohla se už mít tady hozený. Když budeš mít na začátku, tak ti budou vydělávat víc peněz za každou ránu. No jo. Jsi nestěžoval. Dobře. Nejsi jich tady víc, prostě budou ti vydělávat. No dobře. Bo to jde. Čím víc jich tady budeš mít, tak oni prostě čím víc run dají, tím víc mají, jako ti dají peněz. Aha. Takový zajímavý, no. Oho, tam je veliký. Jo, no, to už je boss, právě první. Vím, že tady jsou potom wavky, kdy máš jenom bosse. Jo? Jo. Když tak to na začátku už, Maki, můžeš odhlasovat. Já jsem to odhlasovala. Je dobře. Jenom koukám, že teda toho bosse asi nedáme. Doufám, že ten 25. cápek to dá. Žež v klidu. Šup. On tam dává nějaký s koltem? Jo. No, a jsme v řiti. Jo, tam byl další. Nedostala dala ty? Já jsem dala jednoho a jednoho nevím, kdo dal. Jo, tak asi on, nebo... Nebo Kajka. Jo. Prosím, to dáme. Ne. 21 má. Problém, že já nemám žádný prachy. Já už mám 21, jo, teďka už mi to vydělává zase. 250 mám, tak já ho tam taky dám. Hele, pojď. To by šlo? No tak. Ne. 14 má. Boha. Alečku, tady máme samý pomalý, koukej na to. Jo, vidím. To je právě problém, že, no, nevím. Hele, jo, ten ho dá. 8. Nemůžu. 5, 4, 3, 2, 1. Jo! Oh. Dal ho! A počkej, máme teď ty pomalý. Je, to je moc dobrý. Já jdu schválně upgradenout tady tohodle. Dobrý. Tady tyhle ty tři už jenom. On má snajpera. Vidíš ho? Jo. Dobrý, já budu voutovat pro další waveku. Aha, dobře. Jinak měli bychom mít maximálně 35 wavek, pokud bychom to přežili. Mhm. Takže doufejme lidi, že to přežijem. Doufejme. Já chci mít tyhle ty, ne. Jsou rychlí? Ne, to jsou, tyhle ty jsou hidden, takzvaný. No. A ty, pokud nemáš upgradeovaný ty svoje vojáky. No. Dostatečně, tak oni je nevidějí. Jaha. Třeba já tady musím si upgradenout za 200, ale já na to nemám prostě. Mm. Abych mohl tady tohle, co jsem u něj. Tak smůla prej. Takže, no, počkej, neříkám, že umřem. Myslíš? Ono jim asi ale dobíjí život. Čuš na to, my umřem. Ne. Ne. Jsme vážně přežili 5 minut jenom. Ale i to je dobrý, si myslím. Bože můj. No lidi, OK, dáme si teda ještě jednu waveku, nebo jednu hru. Jednu celou hru si dáme ještě, protože to bylo fakt ponižující. No, na féra. Ale na to hrajeme toto poprvý, jo, takže... To je pravda, no. Maki to hrála poprvý. No, takže dáme si ještě jednu hru. A co teďka? Cože? Co teďka budeme dělat? Jo, teď nás to portne do lobby. Aha. Tak, to jsme vám museli počkat. Takže pojď doma do leva, do survivalu. Jo, do leva. Hele, tady Candyland, to by bylo být dobrý. Já už mám 125, ale furt na nikoho nemám. 25 coinů si dostala. Jo, 25 jsem dostala. Ale počkej, my nejsme ve stejné lobině. Aha. Tak nabejte chvilku. Já s Kajkou jsem. Tak jo, Maki, vybral jsi něco? Jsme úplně vzadu. Ano, vidím tě.
Vůbec ne. Area 51. Cože? Tady máme Area 51. A to vadí? Ne, že mohli bychom dát. Je, já sedím. Nebo Candyland? Tady jdeme Candyland. Maki, tady. Dobře. Jdeme na Candyland. Schválně třeba někdo se k nám připojí, uvidíme. Ha, nějaký 13. A o, 39. level. To by mohlo jít, Maki. To bychom mohli dát. Třeba jo. Uvidíme. Ale už to chápu. Jo? Teda, jakž to chápu. Dobře. V podstatě tam to byla první hra od Maki, tak... Sad... Jak jako ode mě, ty jsi teda jako taky moc nezářil. Jo, máš pravdu. Jinak mám 415 coinů, možná bych si za to mohl, no nemohl si na to nic kupovat. Moje ty jednotky jsou strašně drahý. Drahý, no, teďka na to koukám. Což je právě na prd, a tak. Dobrý, no. Hol, co se dá dělat. Takže jo, teď nás to portne teda do hry a bude mít Candyland. Dodge mapu jsem taky nehrál. Tak asi easy mod, Maki? Jo. Dáme easy. A asi to bude odset, typuju. No, a máme to jenom rovný, to je zajímavý. Tak to bude těžký jak hovado. A my taky hlasovali pro easy. To je dobrý. Takže super. Tak jo, rovnou už ty jednotky asi můžem dávat, nebo ještě ne? Jo, ještě vám to nedal ty počáteční peníze, takže ještě nemůžem. Ještě 3 sekundy, než se odhlasuje, tak dělej. Dobrý, je to tam. Takže jde na to. 1, 2. A už to jede. Máme tam první 2. Jo. Ale dala se mi nějak daleko od sebe, nevadí. Nevadí. A oni dali vůbec nic, což je divný. A oni dávají ještě, až už ty lepší. On má raketometa! Tak to bude podle mě jednoduchý, no, ale uvidíme. No, neříkej to radši. Fakt tam tím raketometem čučel, jak to má odpálil. Zajímavý. No, já si upgradeuju rovnou ty první 2. Jo. Super. Dobrý, teď to docela dáváme i sami my 2, což je super. Dobrý. Kolik máš peněz? 194. No, jsme tam nějak podobně. Jak co s tím raketometem? Ten raketomečník je fakt vtipný, já ti řeknu. Já doufám, že to fakt bude dávat ten raketomečník, jestli ne, tak to je v hajzlu. Já si asi ušetřím na nějakou tu jednotku se samopalem, že by to mohlo být dobrý. Dobře. Ha, už mám peníze. Tak. Teď jsou ty pomalý, no. A ty jsou fajné. Jo, ty jsou v pohodě, to dávám v klidu zatím. Pěkně pomalý, dobrý. Nice. Zatím je to úplně totálně v klidu, takže jsem rád. Já si tady dám asi tu farmu. Dobře. Aby mi to vydělávalo extra peníze. Jinak můžeš dát 15 jednotek maximálně. Mhm, to nehrozí. Tak třeba těch 35 vejvek dáme. Myslíš, jo. Třeba jo. Jinak, ale musíme si teda upgradeovat ty jednotky, aby jsme potom ty cápky hidden mohli dát. Který budou potom, no třeba... Nevím, jestli to byl on nebo nebyl. Dobrý. Já to radši upgradeu. Už mají braille, jestli to vidíš. Já mám taky jedno s braillema. Už mám 2 s braillema. Máme braillouny. Toho taky. Upgradeu, super. Jo, teďka ti tam chodí, ne, ty co? Jo. Ne, taky šedý jsou. Jaha, tak mně to přijde asi na stejný kopy to všechno. Taky průhledný v podstatě jsou, no. Hele, jenom další waveku. Jasný. Dobrý. Paráda. A už jsme 7. wavka, to je dobrý. A když bude boss. Oh. Dobroš. Jak po něm vystřelil rovnou, jak mi on vylésa, bum. Tohle to podle mě bude hodně easy. Teda aspoň... No já bych to moc neříkala radši. Já v to doufám. Jakože nikdy nevíš. Chápu. Pokud se, nelestám. Jako, pokud se to podaří. Tak by to mohla být první hra, kterou vyhraju. Jo. Kterou vyhraješ? Ty jsi ještě nikdy nevyhrál? Ne. Aha. Mě tady ponaučeš a sám si nevyhrál? Jo. On má rotačníka? Jak má ten rotačák? Ježíš Maria. Ty jsou hodně dobrý jednotky tady to.
Dobrý. Upgrade, upgrade, paráda. Ale teda vadí mi, jak tam všichni... Máš koupěš od tam tuť, mě štve, jak tam furt lezáš. A proč ti to vadí? Protože pak nemůžu klikat na svý panáčky. Je takhle. Já si tady udělám hezky fotku s Maky, že jsme tady na tom. To je teda výhra. Ale... O, to jsou oni. Jo. A dobrý, dáváme v klidu zatím. Dobrý je to, dali tak jsme. Tak nic. Paráda. Už mám vejvku 10 za sebou. Já mám jednoho za toho 5 kilo. Tohodle. Tak ho nějak, tam někam strč. Tohodle mám. Ne, já jsem se vylepšila. Jinakhle, jo, tohodle vidím, jak ho tam máš. OK, já tady hodím tohodle. Toho, já už mám, cože, já mám 1400? Já už mám 1500. Jsem teďko moc neupgradeoval, koukám. Tak já si upgradeu farmu. Mi bude vydělávat víc aspoň. Tohodle můžu upgradeovat, paráda. Hele, zatím v pohodě. Já jsem fakt rád, že to jede. Tady to taky upgradeu. Hlavně to podle mě vydělává i daleko víc peněz, si myslím. Tak možný to je. Už mám 3 za 500. Oh. Dobrý, co? Já taky, hele, tady mám, ty první 3 mám. Je to v klidu, je to v klidu. Mám 4. Já tady můžu dát potom tohodle. Bych tady potom, už to, co tu tam máš? To jsem tam nedala, já. Tak ten je hodně dobrý. Mě zajímá za, ten, za tu tisícovku. Ale asi si ho tam dám, že mě to zajímá, jak bude vypadat. Za tisícovku? Mm, jako další upgrade. Jo, takhle. Tenhle ten, na kterým stojím, tak je za tu tisícovku. Jo. No, to já teda taky. No, vidíš, já ho taky mám. Ne. Já mám taky tisícovku, můžu. Já jsem dal teďko za tisícovku upgrade. Já mám za 1500, mám. Já toho mám taky. Můžu mít. No, já nemám, já taky můžu mít právě. Hoj, ani, ani nevylezou. No. Ani nevylezou a my úplně krásně dáme. A jej, bosové. A v cajku. He, vidíš ho? Nekromancer. Oh. To je velký boss. Cajku, úplně pohoda. Jo no, s tím raketometem, že jo. Hej, to mě celkem začíná bavit. Víš? Je to docela fajn minihra taková. To je taková i minihra, kterou bys si mohla zahrát sama, viď? Jen jo, tak. For fun. Jo. Jako i sama, no, pravda. Já si tady dám další teda tu, další farmu. Jasně, když si koupíš za tu tisícovku, tak... Tak? Tak má dvě zbraně. Jo, přesně tak. Taky, hele, už mám další dvě zbraně. Mám 4 na vylepšený, jako za tu tisícovku. To fakt už? Ty teda jedeš. Že jo. Tady mám taky jednoho. Tohodle dám, aby on bude mít jako větší sílu. Koukám za 1500, to už dávat nebudu, ečko. Tak to je taky za 1500, i když ho dám. S dvěma pistolkama. Hele, koukám teďko, tady, co já u něj stojím, tohodle. No. Tak já ho dám za 1500 a koukej. Jo, tu helmu, no. Jo, má helmu. Nevím, k čemu to je, johe. Dost je vylepšený, že má zase větší... Větší něco, chápu. Místo, jak může, kde může střílet, že jo? Jo, tak. Další boss, úplně v klidu. Té se ani nezapotíme, Maky. A nekromancer další. Jo, opět taky v cajku, prosím tě. Tady já za 1500 koupím, za 1500, nemám na to peníze, aha, tak nic. Taky už mám jedno za 1500. Jo. To je nějaký slow boss, to je nějaký nový. To je nějaký to. Normál boss, to je novej. Má 2000 dem... Aha. Oh, Maky. Sakra, začínáme umírat. Wavka 8 a nedáváme to. Boj stavejte i vzadu hned. Maky, stav! To dáme, to slow bosse dáme a normál bosse moc nedáváme. Jak tam dal tohohle červenýho? I když to by mohlo, že nám mohlo jít. To dáme, Maky. S našima společnýma jsem silama. Jsem si ho vylepšil úplně na nejvíc, jo? Našima společnýma silama jsme to dali. Já i toho Johna já vylepším. Já jsem se taky tady už vylepšila. Vylepšuju všechno. No, tak asi budeme muset pak jako hodně vylepšovat. A nebo dávat další jednotky. No, asi jo.
Maki, máš teďko, co je ten u mě, tak má dva rotačáky. Jo, viděla jsem. Je ohnivý. To jsem se asi Maki nedostal. A jo. I když jo, ty ohnivý jsem asi taky měl. On má taky dokonce i turetu tady má. To je hustý. No, 4600. Já už mám 186. Teďka jsem si vylepšila 3. Já tady dám další od tohohle Johna. Tohle sem dám. Aha, já už jich mám 15, Maki. Už jich máš 15, jo? I já už nemůžu dávat další. Já mám, čekaj, kolik mám já? 3, 6, 8. Já můžu jenom... mám 11 zatím. Jo, já budu jenom upgradeovat. Jo, ale jinak, ten s tou helmou, tak to je maximum. Jo. Už víc nemůžeš ho upgradeovat. Dobře. Tady mám soldiera, udělanýho do takový bílý, já nevím, jaký bílý armor má. Za 1500, kup to, jasný. Teď si zdrávám taky zase v pohodě. Úplně v klidu, ale máme 22. vejvku, za chvilku už budeme ve finále, lidi. Ale už bych měla mít asi plný počet. Jo? Jo. Tak paráda. Upgrade, upgrade. Sakra, dobrý, dobrý, to jsme dali taky další, tak další. Další wavku, prosím. Já už mám taky právě plný, takže můžeš aspoň upgradeovat pořádně. Jo, jo. Maki, ten slow boss vzadu. Já tady mám toho za tu tisícovku. Jo. Na, máme jo, ho. Dobrý. Super. My jsme ta poslední vlna. Obrany. Ale to by si se tam měl teda tím pádem víc ještě vylepšit. Jo, já se tam vylepším. Já tady mám ještě tohodle za 500, taky za 5 kg. Za 1000, za 1000, teď můžu vylepšit tady tohodle a ještě tohodle, ještě, dobrý, mám 1000. Jo, asi dobrý zase. Oh, víš ho, jaký tady je takovej, koukej tady na tohodle. Jo a jo, ty krás, tak z budoucnosti. No, to je hustý. Musím říct, že to fakt zajímavá minihra. Taková na pohodu. Hele, všechny už mám na 1000 daný. Oh, všichni mají ta. Dvě pistolky. Já potřebuji 5500, abych měl tady tohohle soldiera jednoho, vylepšenýho na max, asi. Oh. Musím chviličku ještě počkat, no. To bylo taky easy. Kolikže máme vejvek? 35. Jo, tak už jenom 10, to máme za chvilku. Hele, už ho mám na max. Oh, tyhle ty teďka dáváme celkem dobře. Teď můžu za 3500 ještě koupit, upgrade, to taky koupím. Jo, jako berou jim dost, teda musím říct, to jede jak sviň. No jako jo. To je nějaký novej? To je strong, pozor. Další slow bossové. A nekromancer. Oh, dva. To je hustá ta lepka, jak má na té ruce. To teda. To je hodně dobrý. Dobré, tady můžu koupit a jak jsou rychlí? Maki. A jako jak jsme měli dát, když běželi? Ještě ta hudba k tomu. Ty ta nejvíc potupná. No dobře. Toto je fakt škoda, ti řeknu. Ale dostali jsme se strašně daleko, to jo. To teda. No, nevadí. Škoda, škoda. 12 minut jsme hráli, to je dobrý. Jo, skoro 12 minut, úplně v pohodě. Získal jsem za to 130 těch coinů a nějaký XP. Myslím si, že Maki by měla být teďko asi první level. Ne, jsem furt nula. Aha, a já tady furt nemám. Jo, my zase nejsme na tom stejným. Bože. Je tady mají do skin Coca-Coli, jo, tady jsi. Jo, už jsem tady. Kde máš skin Coca-Coli? Je, aha. Tak to je dost divný. No dobře, lidi, já myslím, že to bylo asi všechno z tohoto videjka. Doufám, že se vám videjko líbilo, můžete hoďte like, určitě se koukněte i k Maki. Maki budeme taky točit tuhletu věcičku, takže určitě se koukněte. A my se uvidíme někdy příště u nějakého dalšího videjka zase. Třeba z něčeho jiného. Takže asi tak. Mějte se, lidi. Čus. Čus.